Já vám to ani nebudu ukazovat. Uvidíte to v příštím videu. Vůbec se na to nedívejte se! Ale... Jo, máš dobré zobky. Diano. Legit, píšu první... extremely talented guys from Fantastic. Leta pod psa. Hey, I am Ed Gatovcev, here from the coldest city in the world. Hi, I am Asen Gatovcev, we are founders of... To prostě dva brachové. A kdo by jim nevěřil, když oba krásně na jednou hladí psa. Fantastic, developers of the day before. The day before is our greatest game we've ever made at Fantastic and the real breakthrough for MMO survival genre. We're so grateful for your interest in the day before. Hope you will like our new video. Je, musí to být legit, protože developeri hladí pejska, to znamená, že jsou hodní, že neojebou lidi o peníze. Kdo by jim nevěřil, bracho? Kámo, to vypadá epicky. Troloval nematraci, jak se to jmenuje? Karimatku. Two hours later. Ten se tu palí? WTF? To je kamo, to je naskriptované. Co by tam dělal? A nebo je to, že je v batohu a něco kraftí? A nebo je to naskriptované NPCčko? Jo, tak hele, to je postapokalyptický svět, Patriku. Jasně, že jsou to takový polobezdomovci. Ty vole, on otevřel ten dům? Jako jenom tak? A malá tečka. Viděli jste tu malou tečku nebo tady, jak je ta malá tečka? Extrémně decentní. Mně se líbí ten had, já jsem to zmiňoval už. Je to přijde jak film. A tak sáhl na ty dveře, jako jo, máš pravdu. Ještě jednou si pusťme ty dveře. Jo, jako udělal takové to... OK. Máš pravdu, jako no, tak to u hry, kde jsou ty animace lepší. Nicméně, já nevím, připomíná ti to něco? Mně to připomíná lepší Division. Jo, Redex místo FedEx, no. Někdo vystřelil teď. Ne, hej, viděl jsi ty ptáky tam? Dívej, je výstřel a dívej na ty ptáky. Jak nebude jezdit na kole, tak je to sračka. Hejhoši, vy jste strašní hejtři. Ti ptáci. To byly divné výstřely, to byly takové pofiderní. Nelíbily se mi zvuky z té pistole, jakoby. On si tam lehl a teď nevím, jestli je mrtvý, anebo jestli je noklý. Podle mě bude noklý. To stlumím trošku břeh. Je noklý. Pořád tam tak polomrtvě leží. Chyba ho zvedne tady tento. Se líbí, že se máš kam schovat. Je se vždycky kam schovat. Jako nebudeme si lhát, zase je to naskriptované as fuck, prostě týpek tam mu letí do rany, jenom nic nedělá, jo, je prostě jenom běží za ním. Tak vidím v tom hodně Divisionu, no, ale líbí se mi tady ta brána třeba, jak to je udělané, jo. Když tady ten vehicle, decontamination, jo, tady brána jako prase, to tam ty, že jo, osnatý drát, brunová led je na tom. Ta krev tady, co vystřikla, nevím, no. A tady vidíš, jak z něho stříkne krve jak z brávka, ty vole. Dostalo mě, já nevím, mě to přijde, jak kdyby tady ta naše postava dostala hlavu. Dívej, kde je všude krev. Jinak, když jsme to stopli na tomhle frameu, nemůžu říct, že se mi to nelíbí, protože to osvěžuje tak trošku tu hru, že přece jenom ta krev tam lítá, akurát mně přijde, že jí je hodně, jakože ho fakt hodně. Valezit, a tobě třeba hrál si Division, jakoby?
To si děláš prdel. Hey, motherfucker! Chápete to? Tady ještě něco bude možná? Prák nemocnice nějaká tady. Hala v nemocnici, jo? Ty dveře tady. Tady nějaké... O, lůžko, nějaké krev? Wow. Asi už mají vymyšlené, co tam bude za gear, jakoby. Mně se líbí ty vojenské geary, připomíná mi to hodně DayZ Armu. Pěkně nasvícená hra, pěkná grafika. Někomu může vadit pohled té třetí osoby. Mně osobně ne, Valdezovi například, jo. Zastříleli byste si. Ale otázkou pořád zůstává. Co se stane, když tě zabijou? Když tě tady odpraskne tank, jo? Co bude s tvojí postavou, když to je MMO survival hra? Mechanika střílení mi strašně připomíná v tady téže Mafii 1 Definitive. Tady bude střílet. Jo, tady ať už je to ten prostě crosshair. Mafia 1 Definitive Edition. Dívejte se, jo, zajímavý komentář tady první. Že ta hra vypadá tak podobně jako Division, že YouTube vyhodnotil automaticky, že ta hra je Tom Clancy's The Division. Druhý komentář říká, že to je naskriptované opět strašně hodně a až tak, že vlastně nevíš, co bude, jak bude vypadat skutečný gunplay a gameplay té hry. Už jenom, že to YouTube vyhodnotil jako The Division, ne? Chápeš to? Jako uvidíme, no. Říkám, zůstal bych strašně skeptický k této hře. Ale strašně.